Vítejte u dalšího dílu kantýny u Toma neboli na jediném místě v galaxii, kde je i Jabba Hutt milý a příjemný společník. Vím, byly to velmi dlouhé 2 týdny a tak bych se vám chtěl velmi omluvit za svou neaktivitu, ale berme to tak, že snad už mám pro tuhle chřipkovou sezónu odmaroděno. Také bych zde rád přivítal obrovské množství nováčků. Od poslední kantýny u Toma se totiž váš počet téměř zdvojnásobil a to jde úplně mimo mé chápání, ale jsem za to neuvěřitelným způsobem vděčný. Je opravdu skvělé vidět, že existuje tolik skvělých fanoušků Hvězdných válek, se kterými můžu sdílet absolutně všechno o téhle skvělé galaxii. Takže vám mockrát děkuji za vaši nehnoucí podporu, ale teď už se pojďme vrhnout na vaše otázky, protože přece jen kvůli tomu tady jste. První otázku poslal generál Katarn. Co si myslíš o teorii, že Jar Jar byl temný sithský lord? Tohle je otázka, která mě doslova bombarduje z každé strany. Objevila se snad u každého videa a dokonce i po kanonickém zveřejnění příběhu, skutečného příběhu Jar Jara Binksa mi tam někdo tvrdil, že Jar Jar je sithský lord. Takže ještě jednou a pro všechny, Jar Jar Binks není a nikdy nebyl sithský lord. To, že by byl sithským lordem, totiž vyvrátila i Lucasfilm Story Group, neboli skupina lidí, která se snaží dávat dohromady všechny příběhy ze světa Star Wars, aby do sebe zapadaly a nevznikaly tam zbytečné paradoxy. A když oni prohlásí, že celá teorie o Darth Jar Jarovi je absolutní hloupost, tak to prostě je absolutní hloupost. Takže se omlouvám všem zastáncům této teorie, ale Jar Jar Binks je opravdu jenom to nemotorný nemehlo. Druhou otázku poslal temný lord Yuzo. Proč v epizodě 2 klony útočí neodráží Jediové střely z pušek hmyzáků jako z normálního blástru? Je to z toho důvodu, že zbraně Geonosianů neboli těch hmyzáků, jak je označuješ ty, nefungují na stejné bázi jako blástry. Klasické blástry střílejí rozžhavenou plazmu, zatímco tyhle zbraně střílejí jakési zvukové vlny. A z toho důvodu je velmi těžké je jakýmkoliv způsobem odrazit. Další otázku poslal Lord Houska. Proč mají Jediové v Rebels tak tenkou čepel? Má jí i Obi-Wan. Je k tomu nějaké vysvětlení v rámci děje? Oficiální vysvětlení není, ale já si to osobně vysvětluji tím, že vzhledem k tomu, že vládlo Imperium a světelné meče jsou na baterky, tak hold museli nějakým způsobem šetřit energii. Protože přece jenom tenký světelný meč bude žrát asi mnohem méně energie. Na druhou stranu, uživatel tohoto světelného meče se musí připravit, že se bude muset mnohem více ohánět. Protože logicky menší plocha znamená menší plochu pro odražení případného výstřelu. A oficiální vysvětlení zní, že se tvůrci seriálu Rebels snažili co možná nejvíce přiblížit vzhledu původní trilogie. A tam byly právě světelné meče velmi, velmi tenké. Takže doufám, že se ti moje vysvětlení líbí, ale dokud se nedočkáme nějakého oficiálního, tak ti to musí stačit, nebo si můžeš vymyslet vlastní. Tak jako tak, díky za dotaz. Další otázku poslal Čolek Horský. Ahoj, nevíš, proč si Luke v epizodě 6 sestrojil svůj vlastní světelný meč a nenechal si ten po Anakinovi? Protože Luke o Anakinův světelný meč přišel v oblačném městě společně se svou rukou. A pokud chceš znát přesně scénu, tak je to ta scéna, kdy bojoval s Darthem Vaderem. Těsně před tou scénou, než skočil do hlubin oblačného města. Osobně mi ale jako větší záhada přijde, jak se ten světelný meč dostal zpátky do rukou Luka Skywalkera. Ale téhle odpovědi se snad už dočkáme za méně jak měsíc. Chápete to? Epizoda 8 už je míň jak měsíc do premiéry. Jej! A pokud jdete někdo 13. od 18.30 na Nový Smíchov na maraton epizody 7 a 8, tak se tam společně uvidíme. Další otázku poslala Katniss Everdeen. Jak je možné, že Luke pomocí síly nezjistil, že Darth Vader je jeho otec a že Leia je jeho sestra? Síla takhle prostě nefunguje. Nejedná se totiž o ultimátní test DNA. Prostě v přítomnosti někoho jiného, kdo je nadaný v síle, cítíte, že ten někdo je nadaný v síle, ne odkud tu sílu získal. Proto v epizodě 4 Darth Vader pouze vycítil, že ten pilot toho X-Wingu je mocný v síle a proto si ho nechal proklepnout a až poté, co zjistil, že se jmenuje Skywalker, tak začal kopat ještě hlouběji. A jelikož Leia neukázala nic, čím by vlastně potvrzovala, že je mocná v síle, tak si toho ani Luke, ani Vader prostě nevšimli. Je to v podstatě jako s kterýmkoliv jiným nadáním. Také můžete potkat někoho, kdo hraje na kytaru úplně stejně dobře jako vy, ale pořád to neznamená, že je to váš bratr, sestra nebo otec. Zkrátka je tam potřeba něco navíc. Další otázku poslal Darth Bane. Byla Ahsoka Tano někdy zamilovaná? Ano, do Luke Bentoryho, ale ten dal před Ahsokou přednost Stýle Guerrerové, kterou miloval i mnoho let
po její smrti. Další otázku poslal Maty139. Proč Palpatine potřeboval Anakina? Protože v něm viděl dokonalého učedníka, který byl natolik mocný v síle, že by dokázal úplně cokoliv. A díky kterému by Palpatine mohl dosáhnout právě své vytoužené nesmrtelnosti. Anakin se tak měl stát takovým nástrojem k tomu, aby se Palpatine stal tím, čím se chtěl stát. Anakin ho tedy nikdy neměl nahradit. A navíc to měl být 100% loajální vykonavatel jeho vůle. Jakékoliv přání Palpatine vyslovil, bylo splněno bez otázek. A nesmíme také zapomínat na to, že Anakin Skywalker byl velmi dobrý vojevůdce. Takže to byl opravdu dokonalý balíček všeho. 100% loajalita? Máme. Skvělý vojevůdce? Máme. Klíč k nesmrtelnosti? Taky máme. Takže těch důvodů, proč Palpatine potřeboval Anakina, bylo opravdu hodně. Další otázku poslal Commander Green. Jak dlouho trval jedajský nebo sithský výcvik? Stejně jako učení v reálném životě, tak ani výcvik rytířů Jedi potažmo Sithů nikdy nekončil. I když mladý rytíř Jedi dosáhne titulu mistra, stejně si vždycky bude chodit za staršími mistry pro radu. U Sithů je to horší, tam si párkrát přijde někdo pro radu a pak nakonec svého mistra zabije. Ale pak dál zase studuje další učení temné strany síly, takže asi tak. A pokud to myslíš od těch nejranějších začátků až podejme tomu rytíře Jedi, tak tam je to velmi individuální. Ale v průměru by to mělo trvat tak 18 let. A prosím, nevytahujte příklad Anakina Skywalkera, tomu to trvalo nějakých, dejme tomu, 10 let. Ale za prvé, Anakin byl neuvěřitelně nadaný v síle. Za druhé, jeho výcvik byl bezesporu uspěchaný. A za třetí, nebýt klonových válek, tak by pravděpodobně ještě nějaký ten pátek padavanem zůstal. Ale to jen tak na okraj, protože vy byste určitě nevytahovali Anakina Skywalkera v komentářích, že ne? Předposlední otázku poslal k Samuel Lennox. Bojoval Quinlan Vos při bitvě o Kašík? Asi takhle. Měl by tam teoreticky být. A máme díky nejnovějšímu komiksu Vader dokonce potvrzené, že by měl přežít. Protože figuruje na seznamu přeživších Jediů, respektive na seznamu Jediů, u kterých nedokázalo Imperium najít žádný důkaz o jejich smrti. A nebo naopak našli důkaz o tom, že přežili. Ale bohužel ještě nikde nebylo oficiálně řečeno, ano, Quinlan Vos byl na Kašíku, ano, Quinlan Vos přežil. Takže teď to vypadá, že spíše na tom Kašíku byl a skutečně přežil, ale opravdu musíme počkat až na finální potvrzení. Do té doby můžeme jen doufat. A poslední otázku mi poslal duch Hanna Sola. Vyhnuli se někteří kloni rozkazu 66 a pokud ano, tak jak? Ano, několik klonů se vyhnulo rozkazu 66 a například tím, že si vytáhli čip, který měli v hlavě a který upravoval jejich chování. Další klon se rozkazu 66 vyhnul například tím, že byl zamražený ve stázi. Ale asi největší procento klonů, kterým se podařilo vyhnout se rozkazu 66, se to podařilo tím, že zkrátka jednoduše zemřeli. Samozřejmě myslím pouze ty, co zemřeli před rozkazem 66, ti, co zemřeli po něm, se mu hold nevyhnuli. No a to je z vašich otázek pro tento týden všechno. Ještě jednou vám mockrát děkuji za každou vaší otázku a znovu připomínám, že dotazy už nezbírám v komentářích, ale ve speciálním formuláři na blogu. V popisku videa naleznete odkaz. Najdete tam také odkaz na Patreon, pokud by se vám chtělo podpořit můj kanál i finančně a chtěli si užít nějaké ty bonusy. Ale tohle už je z dnešního dílu všechno. Java juice pro všechny a tuhle rundu platí Kantýna u Toma.